pekný interface tie houbičky. Jo, mem, ja som to hral na Game Ok, mám Rangeru. pocit, že tady bude zvuk potřeba. Tou mempou som hral na Game Rangeru. Za mapu. Ja som to hral s autorem. Som tak speciálny. Energy pool. To je dobrý, za hrdinu si vzít. Já jsem si dal random, že dostal extra. Jo, random. Já jsem taky random. Prefere Jason? Já bych nikoho nezabil. Constellors. Pět cest na útěk. Můžeme opravit auto, loď, zavolat policii, přežít po 20 minut nebo zabít Jason dokonce, jo. Jako ta hra. To nevím, jestli No jste a dal. ne. Nevím, jestli jste dal v té hře zabít Jasona. No. No. Je to hodně namáhavý. Ale. Je fakt ta hra, no. I ty zvuky. Jo, doslovně, i to 5 minut později, to je. Já nevím, proč ale všichni utekli na jinou stranu, co se za inteligenci. Battery a fuel. Interaktora. Wiggle. Debil, jsem se chtěl schovat do dveří. O, tak už se otvírají dveře, dobře. Jo, to se zavře samo. Search for items. A to trvá docela dlouho. Gramofon jsem našel. To je... Trick Jason. Kde je Jason? Spider Pig. I takhle tomu ukáže, že tam je někdo, když to použiju gramofon. Našel jsem další 8 kit. Prázdný šuplíky. What? Já tu mám Jasona. On je tady. Ježiš, nechoďte mě! Jason. Jason. A mám bet. Proč je Jason zrovna u mě? Já mám ale pálku. Mám větší damage a mám 95% šance na stun. Furt mám zvuky, ale hej. No, už to zmizlo ty zvuky. Těšilo mě, Miko, já jdu do píče. Počkej, já... Jo. A máme tu svoje jména, nebo se jmenujeme jinak, aby jsme nepoznali, kdo je kdo. Tady je. Další 8 kit. Mám jenom 4 místa v inventáři. Jo. One heavy item. Počkej, jak one heavy item? What the fuck? Tomiko. Potřebujeme tu baterii. Aha, tak. Taky. A potřebujeme tu baterii. Tak mě bejt. A máš tu baterii. Ty zvuky. Někdo umřel. Jaký cent? 50 cent. A to byl ty, jo, ten vedle mě. Jo. A asi se nevyplatí sprintovat, když mě nenahání, že? No much more noise. Další umřel? Ty jsi umřel? Jo. O. Jde za tebou zpátky nahoru, Mika. Já chci instalovat tu baterii do toho auta. Nebo ne. Heavy item. Když to trvá tak dlouho, když mě zabije. 20%. Ne, Peon umřel. Není u tebe, chill. Fuj, ještě tak. Ještě potřebuju to, Není u benzín. tebe pořád, teď rapí někoho jiný. Dobře. Nebyš, kde je benzín? Já potřebuji benzín ještě. Nevím. Teď rapí. Světle modrý.
Nice, battery installed. A teď? Musí proskoumat. Potřebuješ klíče. Klíče? Ne, tam psal jenom foil, ne? Aha, tak nastup do auta. To už, tam už je foil? Máš foil? Nemám. Aha, tak nic. Jo, jenom fuel, tam píše, že to potřebuju. Nevím, jestli potřebuju klíče. Tak prohledej všechny. Hledám. Our forces are under attack. To je ten gramofon. To jsem tam položil. Našel jsem nůž. Pozor, za těma dveřmi dole máš pas. Jo, vím, no. Empty. Empty. Okrem skákat asi nebudu. Mám tři medkity. No, se vypájí už jenom benzín. Jdi nahoru. Nahoru? Tady ne, jde do baráku. Aha, to mi pas. Teď si dám potažu. Možný, ale já mám tři medkity. Tam jsem byl v tomhle baráku. Jo, aha. A nahoře něco je ještě? Jdi doprava, tam máš jeden nečeknutý. Je tenhle, jo? Mhm. Se radši vlečím. Když se běhla rychle. A ještě se prázdný. Pai, it resets. Zase to je automatické. To nic není, to už někdo pošmejděl. Otevřu, a ok. O, first aid key jsem našel. Ale car key jsem našel. Tak jdi dole na startu, dej to. No, já potřebuji ještě fuel. Tam jsem byl, jdi doprava. A jdi úplně nahoru. Okay. Jdi jako pravo a nahoru. Dobře, jdu tam. Jo. Moje stranu asi nic není. Tak jdi doleva. Borec už jde doprava, takže by bylo debilní, kdyby se šli za sebe. Další umřel. Jsme jenom 4. A co děláš? Aha, já můžu jít plavat, jo. Co děláš, když to, když jsi mrtvý? Vidíš celou mapu? Mhm. No takhle, vidím jen konce. Takhle. Já vidím, že teď rapí nějaký obchodák. To je to už asi někdo prošmejděl. Jo, tady se budu teď, ale. Ne, tady mám aidky se našel, vol. No takhle, odlevo od toho si. Ještě, já píšu, jestli někdo nemá. Does anyone have... Ne, neptej se, já ti řeknu. Proč ne? Já ti řeknu, až nějaký někdo. Dobře. Tady už byly, jdi dolů. Tady pas není zapnutá, ne? Tady už byly. Hello there. Tam už taky byly. Ježiš. Teď tam zrovna byl. Oni byli všude. A ty vidíš inventáře jejich, jo? Ne. Tak víš, že má fuel. Napíše to. Napíše to? Bullshit by to napsal, tady by měl. No to taky, já ne, taky nepíšu, co najdu. Nalfio je zrovna důležité a klíče. A paterka taky. Já se zeptám. Tas, anyone, nefio. A už jsme jenom dva, tak nevím. Ovšem, to je po mně. Už to přestal hrát. What the fuck?
Where the nigger is this here? Ale sráči. Díky dolů. Doleva. Běhám docela dlouho. Nahoru, doprava. Nahoru? Jako zpátky, jak doprava, dí. Tak nahoru, do toho lesa. Tam něco nahoře je a nikdo tam nebude. Nahoru, nahoru. Mře, ona si jde po modrým. Jo, tady je taková cestička, no. To je Jason, tak možná. Něco není. Nevím, vyskočí z okna jsem fakt nechtěl. To fakt nic není, ale. Nechaj palivo. Jo? Běž k autu. Paní... Miko? No? Právě jsi byl obětován. Tak jo. Až ti řeknu, tak to otočíš doleva. Ne? Aby se běžel na druhou stranu. Teď jdi doleva. Teď jdi doleva, doleva, doleva! No. Tady máš další možnost. Zase doleva, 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 doleva. A kde je ten druhej? Kde na něj, jestli chci taky dostat pryč. No to ještě si nedám, no. No, výborný. Utíkej! O. What the fuck, co dělá? Ale neplaveš se náhodou moc rychle pod vodou? Taky Jason. Wow. A je v prdeli. Nebo ne? Aha, to může nastoupit do té vody. Do té povodě. Asi je v prdeli. No ne. Wow. Jak ho nese. Toho nese na penisu. To nabodnul. Na svůj út Jasonský. Oh. Next round, co to bylo? Next round bylo další tašení. Tři lidi chcou Jasona. Random bylo radši rychlej a uteču. Jo no. Energy pool, base movement speed. Jo, vlastně nám toho base movement speed. Budu radši rychlejší. Dal jsi, že chceš Jason? No. Tak ne. Já nechci do Jason. To by ta hra skončila do 3 minut. To by se všechny zabilo, tak rychle. Ne, to by mě zabilo. Aha. Kdy ten čas je hrozně silný, to on nejde jen tak zabít. Já
hoši, beru kebab. Wow. Mně se zdalo, že ta holka měla něco s okem. Máš byla taky na půl Jason. Já začínám skoro na tom samém místě, co předtím. Lol. Absolutní píču. Nepingne to náhodou i Jasonovi, nebo ne? Yeah, first aid kit. Nevím, jestli se to vyplatí dát random a začínat s first aid kitem, když to najdeš. Když jsem už našel dva. Podle mě to úplně jak useless. Dát random. By to dalo něco lepšího. Ježišmarja. Škoda, že tady není nějaký obchodník. Že se mě někdo, kdo to zdá mi vedl. No, to bylo rychlý. Jsme fuel, jo? Jdeš pro ten fuel? Nejsem se dobrá. Dobré ne. Čtyři se dala, teda pro čtyři hráče se dala. A loďka je lepší, jo? Loďka je nejjednodušší. A co tam potřebuješ? Jenom fuel. Nepotřebuješ ani ten? Jakej? Takový ten engine. Na, tady ne. Tak to je bullshit. No jo, jenže víš, jak bylo lehký ten. Já našel fuel. Tu loď pojebal. Máš fuel? Jo. Řekl je do loďky teda. Bohem. Aha, tak prej tady potřeš taky engine. Aha, tak. The police has been called. Musíme vydržet 4 minuty. Co na to potřebuješ na policii? Verene, já mám palivo, pojď nahoru k autu. Nastartujeme auto a odjedem. Nebo k nějakému autu prostě, já mám fuel a ještě potřebuji klíče. No. Já už tu jsem. Jdeš k tomu úplně nahoře, jo? Tak pojď. Už je Bren. Už tam dodávat. Koši, vy jste u lodi? Ne, my jsme u auta. Ještě potřebujeme klíče. U horního. Potřebujeme klíče. Ty nemáš klíče, že? Tady ne. What the fuck? On je tu Jason. Tady neutíkej. Já mám 3 medkity, kdyby jsi nějaký chtěl. Ne, Beren umřel. Vidím no, že už nepotřebuji. Počkej, on ti to nedodělal, tu baterii? Počkej, běž. Ježíš, jak to, že mi tak rychle je?
Čau, Miko. Čau, máte tam, že jsme. WTF, proč jde ten link se stejným směrem jako já? Jo no, ten je all chat. Zmerané, naváděj. Já budu doufat, že... No. Já se tam stihnu... Hearsong. Ty on. Nepíš do olčetu, ty idiota. Ale už jedem. Už jedem. Běž. Jeď. Ježišmarja, jeď. Ježiš, aha, já nemám klíče. Jeďte. Jeďte, někdo s klíčema. Někdo s klíčema? The police arrived at one of the two main roads exits. Ježiš, on se zase kostrom. Pane bože. Co to je za debilá, on neumí řídit. On mě zabil. Odnes tu ženskou a teď ji znásilní. Třeba to Link stihne utéct. Mám se zaseklo. Proč se zasekávají ty auto? Lol, on stihl utéct. Pomoc! Jsi kde? Jsi tady. Ale co to bylo za debila, on neuměl řídit to auto vůbec, on si pořád sekával stromy. Na srsi. A nechtěl vůbec to nastoupit do toho auta, když měl klíče. Já jsem to nemohl nastoupit, když nemám klíče, úplně retard. Já to posral. Jason is here. Jason. Zabije Song. Na srsi. Song je mrtvý, protože to slepá ulička. Policajti se na pravé straně, tak to je blbá, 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 to, no, blbá je to. Jessica. Jessica bude taky zrejpována. Ale ten to stihne k těm policajtům. Možná bych... Mně se líbí, jak je tam jen to jedno auto. Možná bych to přežil, kdybych šel k policajtům nesel k tomu kretenovi, který neumí řídit. Možná to bylo možná stokrát líp. Já chci zkusit Jasona. Jo no.
Tak dělejte ready. To pak už jdeš. Nechci být Jason. Ne, jsem vlastně nějaká ženská. Island, já jsem tichá. Mám klíče do auta hned z prvního bydny. Mě nahání Jason asi. Takže modbu. Má takovou smůlu, že vždycky spawnu v horním rohu a hned je Jason. Ach jo, já mám takovou smůlu. Já mám klíče do auta, kdyby někdo potřeboval. Sungu, máte auto naplněné? Baterii u sebe. If you ale já mám klíče do auta, můžeme odjet. A ty máš bere na něco? Jo. Jo. A krásnou sestru máš. To ti taky musím nechat. Hele, další klíče do auta, já mám dvě. Ok. I've got two car keys. What a good idea. Once again, it's up to the elves. It's about time. What a good idea. If you insist. What a good idea. It's about time. Máte už udělaný auto? Tady dělám baterku. Ještě palivo. Já mám dva klíče do auta, takže nevím, jestli najdete ještě další. Teď mě umřeli. U lodi. Já jsem našel další baterku. Ta engine jsem ještě našel, teda fuel jsem ještě našel. Hele, on fueluje car. Proč fueluje to horní? Teda v tom případě. Ne, mám všechno, já na to kašlám, mám všechno. I have everything, mám baterku i klíče do auta. Otevři to.
Tady je. Aha, je tu Jason. Ježíš, on je tady. To snad ne. Já jsem asi mrtvý. Bere, nemáš fuse? Jsem... Klíče jsem měl dva. A kde jsi? Mrtvý. Tady. Tady jsou klíče a baterka. A já jsem to přežil, tyhle. No tady máš klíč. Tady máš klíče a baterku. A tohle auto je asi naplněné. Když si to vezmeš, odstartuješ. A můžeš se vyjebat pryč. Nevím, jestli to stihneš. Zatím je chaseuje, takže máš čas. Ještě znásilní, tak máš čas teda. Myslím baterie, no, tady už máš půl, tak to naplně, no. Asi tě znásilní, protože byl hnedka na tebou. Vždycky to je jak těsný, no. Tak já jdu taky teda pryč už asi. Já si dám ještě jednu a pak nevím. Tak dobrý, tak ještě jednu si nadám. A chci zkusit toho Jasona konečně. Takže tak to za ní funguje, já myslím, že asi... Někoho nezapím. Chci utíct, aspoň jedno. A taky no, mi se to jedno skoro povedlo, ale ten kokot neuměl řídit, tak nás všechny naboural do stromu. Ještě jsem nic naudil preferred choice, ano. Já chci být Jason. Please. Dobrý model. Jo, já jsem Jason. Takže jak se to hraje? Hokejová maska, throwing axe, bear trapa, potom se skilly grab, cinematic kills, já jsem na ostrově. Jasně, seek, detect morph, any location map, except inside buildings, seek, takhle, já vidím, lidi. Sense is available, sense. Tak si dám sense. Oh. Takhle, jo. Tady nikdo není. Já tam morfnu. Jo, to byla jenom distrakce. Jsem asi špatný, Jason.
vůbec nechápu, jak tam hrát. To řeň pomalej. Nepřijde. Cell phone. Víš, já ti splním to přání, se mnou utečeš. Cože? Já ti splním přání, já jako Jason se mnou utečeš. Já nevím, co mám dělat. To nikdy nehrál. Já snad jo. Já nevím. Jo? To nechtě bejt. Právě, za Jasona. Nikdy nehrál, já nevím, co mám dělat. Je nech bejt. Co je tohle? Move much faster. Počkej, ty nenaháníš mě. Já nikoho naháním. Akorát... Někoho prej naháníš. Tak jo. Veverku. Ne. Ale to nikdo je. Já konečně někoho našel. To nemůžu uvěřit. A ona se někam skovala asi. Nevím, jak to mám udělat, abych ho vytáhnul z toho. A tady je. Vole. Já nikoho zabil, jo. Moje první kill. Sense. Nikoho necítím. Cože? To asi. Engine se někde startuje. To. Dobře. Hrozně jsem teď riskoval kvůli tomu, že jsem se pro někoho vrátil. Jo. Já nevím, co dělám, takže já nevím, jak nechápu, jak někoho mám najít tady s tímhle. To nerozumím. Ale takže levý horní auto, tam máš jedno červený slovaný ve střímu. Červenýho, levý horní auto. No. Ve skříni, a ve který... Já nevím, jak to mám udělat z té skříně. Musíš se k ním postavit na vedle. Jo. Jak? Počkej, jo, jdi dolů. No. A jdi kolem toho baráku po levý straně. Že tady je. V tomhle baráku je taky jeden, ale nesmí to být moc nápadný. Ne, počkej. Co? Aby si nemysleli, že hackuješ. To se asi prostě nebudou už. Dí oprava. O. Někdo je asi. Jo, no.
Opravuje teď auto. Já jenom skočil do okna. Ježiš, on je tady fakt. V těch šuplíkách se můžeš schovat. Co zaptu, co se schoval do šuplíku? Zaptu holku. Zvíci dveře. Nahoru a doprava. Doprava. Ježíš. Rozbij ty dveře, nahoru, jdi do toho baráku. Rozbij ty dveře. No. A hned ta skříň nad tebou, jak vejdej do té místnosti. Dobře. Auto, ti ujíždíš. Jdem no. Chytni to auto hned, jak budeš moci. Pozor, já jsem v tom baráku. No. Jdi do toho baráku. Myslím, že to, že já si do toho baráku. Obejdou to. Jedna je ve skříni, tý levý. Tý na levý od tebe. Okej. Okay. Jak je ten barák, tak teď pod tím barákem, jako je ten borec. V tom baráku. To je tady, jo. Dobře. Je, víš, jak jsem já utíkal poslední hru tím escapem policejním? No. Tím fakeovým. Tak no. Tam teď je, od tam tu teď utíká. No. Kousek od levé strany je. Teď běží jako k těm čtyřem velkým barákům. Prostě. Jo, vidím. No. Že on běží furt dál? Já vím, on utíká na druhou stranu, tam je police. Jak má brokovnici. No, to... Bože, si nedoženu. Zajímavá mapa. Jo, jo.